Crazy Builder. A v tomto videu vám ukážu, jak vyrobit přístroj, který byl v Pelíškách a jmenoval se tam Vidier Jive Pioneer. Je to vlastně uvodovka k Tejze. Budete k tomu potřebovat nějakou 9W baterii. Nějaké motorky. Stínače. Dráty. Nějaký transformátor. Tady můžete vzít z nějakého takového adaptéru. To dává, myslím, 230 na 16V. Ten, který jsem použil já, dával 230 na 9V, takže by z něj mělo vycházet 230V. Potom nějaké vývody. Můžete použít takovéto, nebo tuto čokoládu, což je z forkovince na dráty. Nebo takovéto krokodýlky. Taky můžete použít tento potenciometr, kterým si můžete nastavit výstupní napětí transformátoru. Teď tady na obrázku můžete vidět schéma. Jak jsem říkal, mělo by z toho vycházet 230V. Takže proč to neskusit? Ha, co jsme se pobavili, co? Jo. Ale jo, jak říkám, 230V, jako jo, nízké napětí. Jak to ale funguje? Já si myslím, že víte, že transformátor funguje jenom s střídavým napětím nebo s pulzujícím vlastně stejnosměrným napětím, no, což znamená, že vypnete a zapnete zdroj elektrické energie. To byste museli neustále takhle zapínat a vypínat teda, ale díky motorku tady, jak vidíte, jsou dva dráty. Tyto dva dráty se vždy dotknou těchto kontaktů. Tady jeden. Když otočím, tak tam budete vidět, uvidíte tři. Tak to ty kontakty. Ty, když se točí, tak se tyto dráty dotýkají z boku těchto kontaktů a vlastně když se to točí, tak se vždycky určitý moment tyto dráty ztratí kontakt. Takže vlastně přeruší elektřinu v obvodu. A tím vznikne teda pulzující napětí. Stejnosměrné napětí. Takže tak nějak by to teda mělo fungovat. Toto napětí dejte teda potom do transformátoru, kde se zvětší na těch 230V, záleží jaké použijete trafo. A jo. Jak jsem říkal, musíte teda použít nějaký potenciometr, který vlastně připojíte do obvodu a můžete tím nastavit výstupní napětí. Můžete to dát ještě do nějaké krabičky, protože takhle to jsem udělal nějak narychlo, protože jsem nepočítal s tím, že bych tam dával tento potenciometr. A pak tam dám ještě tohle. Kam si budu moct takhle dát jednoduše prsty, nebo připojit nějaké dráty, které jim dám. Můžete samozřejmě použít víc 9W baterek, ale ta jedna bude stačit, si myslím. Jelikož já nemám multimetr, tak použiju pro měření tohle.
Dá se to jednoduše do zásuvky. Vidíte, rozsvítilo se i to. Ale když jsem to zkoušel poprvé s úplně novou baterkou, protože já už to další dobu používám, tak se rozsvítila i tahle. Takže nevím, co si o tom mám myslet. No, použil jsem trafu, které dává 230 V na 9 V. A to pouštím 9 V. A dá, podle toho mi to dává nějakých asi 500 V synosměrný. Myslím, že jste nějak pochopili, jak tenhle přístroj funguje. Nevím, jestli funguje úplně stejně jako ten, co byl v pelíškách, ale když to tam zapnuli, tak si myslím, tak taky vydával nějaký stejný zvuk, takže je to možné, že to fungovalo na stejném principu. To by bylo pro toto videa vše. A díky za videa.